tomto městečku v České republice začíná pro 33 studentů jejich životní dobrodružství. Dobrovolně se nechali vysadit na tajemném gymnáziu Tišnov, kde se postavili proti původním obyvatelům tohoto gymnázia, učitelům. Stejně jako ve skutečném životě na ně čekalo plno nástrah. V některých situacích to byl boj doslova o život. Nyní budeme svědky začátku nové životní etapy, která se na dosmrti vryje do paměti všech našich studentů. Začínají od nuly. Neznají se, ale musí vytvořit nová spojenectví. 4 roky. 2 kmeny, ale pouze jeden z nich bude slavit vítězství. Tohle je jejich příběh. Tohle je, kdo přežije.
přes stránky umíme česky pravopisné cvičení. Pravopis malých, velkých písmen. Přátelé, to je hrůza, to je záhada. Vysvětlete mi, jak v počtu 31 lidí dokážete udělat, tak jak mi ukázala statistika, 1067 pravopisných. No moc se nesmějte. Kristýna Spole. Příští týden bude diktát na pravopis malých velkých písmen a tomu, komu by se to zdálo málo, tak přidáme ještě slovo tvorné činitele. Dobrý den, tady jsme se chtěli omluvit. Ty vole, že to nikdo není. Co už? Tak prosím, my počítáme si jeden příklad, taká malina to pro vás bude určitě. A chceme převést na mocninu prvočísel. A pozor, je tam hodně minusáků. Tak a kolik vám to vyšlo? Amerika! Hej, to velká musí být, jak to vyšlo, to jak se počítá? 3 na minus 10, krát 2 na 15, to je úplně lehký. Tady máš minus na svý, takže to vyjde kladný, to je počítáš. Tak krásně. A někdo hodně listy? Pavlína Kotečná? Dan Višný? Já se omlouvám, já jsem ho zapomněl. Tak zejte. Jo, dobře. Pavlíáš třeba? No, mamka nebyla doma. Filip Svoboda. Jau, jau. To je ono nějak, jo? Zaspal? Na 7. vyučovací hodinu zaspal? Je z vás jednou revizou. Co vás tak rozčílo, pane profesore? Ale paní doktorko, absence mých žáků, to jsou pořád nevolnosti, rodinné důvody, zaspal, ujel autobus, je toho prostě moc. No to vidím, tlak 180 na 30. Však taky cítím tlak pod hrudní kostí. I tady máte propustky. A tolik?